Medvědí srdce. Prosím tě. Ano, co? Tady někde sedávala, no, taková... Babka? Ano, ano, babička. Tak ta už umřela. Umřela? Ano. A nevíš, kde tu bydlí Simon Skulbe? A co mu chcete? Je to můj starý přítel. Ty jsi Nika. Ano, jsem. A já jsem Lajma. Simonova dcera. Pamatuješ si na mě, Lajma? Byla si malý špunt, vešla se pod stůl. Máš pravdu. Tak pojď. Zaved mě k vám. Tati, podívej, kdo k nám přišel. Co? Náš tulák. Tak se zvrátil. No, tak pojď dál. Dáme si něco k jídlu. Napřed se musím stavit u nadlesního. A jak to vypadá s prací? Lidi se tady střídají. Nezůstanou díl než sezónu. Ale což? Hlaviště bych tu pro tebe měl. Tady. Víc než 100 kilometrů odsud. Nezmrzneš se s tou? Zkusím to. A nebojíš se samoty, chlapče? A máme tu plán. Kdo neplní, s tím vyrazíme dveře. Tak to má být. Tak dojednáno. Co si dáte? Skleničku? Ani ne. Tak co teda? Něco bych pojet. A seznámil se. Tak najednou? Kdo vůbec jste? Nikas. Lovec. Katerina. Hospodská. Moc mě těší. Napodobně. Žádného Niku ještě neznám. Zdaleka? Ano. Je to poznat. Sedni si ke stolku. Nech to. Máme bílé. Radši vodku. Jen trošku. Takže si dáš nášup. To je tu zvykem? Dvojtej. Hele ty cucáku, hleď si radši svýho talíře a tuhle ženskou nech na pokoji. Rozumíš? U nás se říká silm ta habka pohata. Silm? Jako je to řečí? I oko se chce osvěžit. Hned. Au. Jmenuji se Veniamin. Jsem zdejší doktor. Dej mi ruku. Na Katerinu zapomeň. S Katerinou, abys rozuměl, tady spím já. Jasný? Jasný. Nika, ruku. Nerad zůstávám dlužen. Jsi tu novej? Ano. Vítej u nás ve vsi. Omlouvám. Pomoz mi naložit manžela na vozejk. Manžel? Mhm. Omlouvám se. Jo, než mi zase zahne synom.
Opatrně. Tak, sem? Pojď, pojď. Tak si je přistaveno. Jedeme. Domů, domů. Moc rád bych domů, domů. Co tě sem přivedlo? Sibiř. Tajga. Chci zkusit, co vydržím. Mm-hmm. Musíš si postavit srub. Ještě do zimy. Dám ti motorový člun a nářadí. Zima tady přichází rychle. Slyšíš? Zbuď se. Co je? Jak se vede? Dobře. Dobře? Poslední zub v puse, zlá věc. Sám v tajze, ještě horší. No, pojď dál. Zima přišla brzo, nestihnul jsem to dostavět. Zima přijít rychle, ale ty dostavět. Ostatní mi říkají dutý ořech. Závidí těm, komu to myslí. Nika, taky tu mám prázdno. Pojď. Ivane, pomoz mi. S dýmkou to máš jako v životě. Napřed tě omámí, pak s tebou zatočí a nakonec se začneš smát. Niko, buď jen lovec. Ne zabiják. Buď lovec. Buď Nganasan. Kdo je to... Nganasan. Nganasan, to je tvůj stín. Průvodce osudem. Budeš Nikan Ganasan. Nikan Ganasan. Ano. Nikan Ganasan. Ano. Nikan Ganasan. Když Nganasan umře... Je z tebe řádný člověk. Ale když máš velký hřích, průvodce tě opustí.
Pojď si vybrat nevěstu, pojď. Já? Pojď. Nevěstu? Počkej, chlapče. Nevybírej očima, ale srdcem. Teď si vyber nevěstu. Zdravím tě. Tohle bude tvoje žena. Kolik je ti let? Brzo mi bude 15. Jak se jmenuješ? Denní paprsek. Denní paprsku. Ty chceš být mojí ženou? Ano? Co? Ty budeš mou dcerou. Podívejte, utíká do lesa. Běž za ní. Co stojíš? Běž za ní, musíš pomáhat rychle. To proto, že si on... Bude si, Karin. Bože, chudá. Ale proč? Náš zákon zakazuje vzít si tak mladé děvče. Špatný zákon. Buddha. Buddha nosí štěstí, ale ty ho zahoď. Obyčejné štěstí, to je nuda. Sloustneš jako on, zahoď ho. Niko. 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 Co je to?
Moje okno. Má modré rámy. Můj dům je 7. od kraje. Najdeš ho. Bude-li třeba, najdu. Dobrá. Ženy jsou jako kouř. Vdechneš, jsou tvoje. Vydechneš, jsou všech. Kdo jsi? Nganasan. Co to znamená? Člověk. V našem jazyce. Průvodce osudem. Já si svůj osud řídím sám. I mě říkají Nganasan. Zkus to pochopit. Rychle, přidej ještě! Přidej! Hej! Kolik? 100. 70. 100. 100? Tak a tohle. A ještě to. Tohle. A tak. Dobrý. A tyhle? Kolik za ně chcete? Nějaké menší pro děti bych taky potřebovala. Sluší mi? Jsou proti sněžné slepotě. Jsou dobrý. Mám lepší. Já ne, povídej. Ukaž mi tyhle boty. Ty hned tak neroztrháš. Ne, zdají se mi malé. Nazdar, Niko. Poznáváš mě? Dobrý den, prázdný ořechu. Ne prázdný ořech, dutý. Netrap se. Denní paprsek. Zanesí to. A co kupuješ ty? Ženě kazajky? Nebo nevěstě teplé boty? Dětem rukavičky? Vždyť já nikoho nemám. Nemáš? Co není, bude. Bude. Hey, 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 hey.
Nika. Nika. Dobré ráno. Jak jste spala? Kdo jste? Princ, kterého jste nečekala. Kde jste se tu vzal? Já tady bydlím. Ne, tady bydlím já. A dost pohádek. Nikam. Promiňte. Ganasan. Pravda, já jsem tu bydlel dřív. Před vámi. Gitě, učitelka. Moc mě těší. Můžete tu zatím zůstat, jestli nemáte kde bydlet, ale náš pokoj bude dělit závěs. Představte si, mám pro vás dárek. Vezměte si to. Bude vám slušet. Kuku. Tady. Kuku. Pomáhej pambu, Niko. Děkuju. Ještě kousek. Pomoz mi, pán Bůh. Gitio. Gitěnko, ty jsi moc krásná. Co to děláš? Gitěnko. Ty mi nevěříš. Já věřím v Boha a svého muže. Muže? Může. Thank you.
Sakra, tohle byl medvěd. Tupý drápy. To byl kus. Sakra, netrefil jsem. Poslední náboj. Samec. To je ale macek. Copak jsem se ocitl na medvědí svatbě? Nechoď sem. Vem si svou nevěstu a zmiz. Zabíjel jsem na cizí svatbě.
Jde za mnou. Jde za mnou jako osud. Dál nechoď! Přišla se zpomstit, co? Zase čekáš? Na. Dobrou chuť. Bílá tečko, chceš zůstat sama?
Kdo se má v těch ženských vyznat? Co, bílá tečko? Zůstaneš se mnou? A s kým zůstanu já? Nevšimla jsi, že jsou tam dva lístky? Proč? Příjmení? Marvinská. Věk? 23. Národnost? Polka, po matce. Vdaná? Ne. Dotazník v pořádku. Jdeme. A kam? Vdát se. Kam tak rychle? Pospěš si! Co? Poběž! Moje máma je věřící. Katolička. Moje luteránka. A jaká je tvoje víra? Co? Moje víra? Moment. Slyšíš? To je moje víra. Bůh je jen jeden. Bože, pomoz mi. Tak. Ne. Bůh není doma. Co teď? Nebuď smutná. Počkej. Přistup blíž. Svatební stůl je prostřen. Ne. Cinkla to. Uralský křišťál. Tak. Moji milí ženichu a nevěsto. Jste zde proto? Abyste spojili své tělo i duši jako jeleni, kteří se snoubí na podzim. Niko, jeleni nemají duši. Jak to? Všechno má duši. Polibek? Mm-hmm.
Co se to tu děje? Svatba. Kdo vás oddal? Sám duch Jeniseje. Duch Jeniseje? Aha. No budiš. Máte mé požehnání. Děkuji, že jste nám požehnal. Popřál dost dětí, chleba i moudrosti. Žijte ve svornosti a mějte spoustu dětí. Jak ti říkají, děvenko? Gitya Marvinska. A tobě, mládenče? Nganasan, Nikan Ganasan, nebude to pravoslaví na překážku? Není-li to na překážku srdci, pak ani víře ne. Řeknete nám, jak se jmenujete, dobrý muži? Jsem duch Jeniseje. Pokoj vám a lásku. Už je dobře. Kde jsme? V pětihvězdičkovém hotelu. Na spánek o svatební noci. Bože, co to je? Niko! Niko! Co je to? Niko, probuď se. Co se děje? Probuď se. Podívej. To je na počest naší svatby. Ano. Teď si mě vem. Miláčku.
jsem šťastná. Víťo! Kdo tě uslyší? Co to dělá? Musím se přece umýt. Hlupáčku. V ledové vodě. Niko, miláčku. Ještě se roztonáš. Rusalko? Pojď sem blíž. Honem, honem. Tak, poskakuj, zahřeješ se. Proč jsi vlezla do ledové vody? Chci věřit v les, jako ty. Tak mě nikdy neopustíš. Gitinko. Miláčku. Milion, milion, milion růží dám. Tomu jen, koho já ráda mám. Láska jen, láska jen, láska jen může ti proměnit všední dny života ve květy. Milion, milion, milion. Víš, o čem sním? Nevím. Vždyť máme všechno. Chtěla bych svým dětem vysadit kolem školy ovocný sad. Proč ne? Mám tě! Zpátky do školy! Do školy jdeme, už je po přestávce! Nazdar. Co jsi tak kyselý? Ve snu vidím tajgu. Já zas ve snu vidím Kateřinu. Proto jsi tak kyselý. Jo. Co to, sakra? Matko Boží, pomoz mi. Co se tu děje? Co? Všechno tu máš. Můžeš vyrazit do té své tajgy. Jsi krásná.
A hrozně chytrá. Lory! Zvláštní. Tak se podíváme, koho tu máme. Proč neštěkáš, co? Prázdná. Sakra. Někdo tu vybírá pasti. Krást je smrtelný hřích. No, počkej. Jdeme, pojď. Pojď. Strašná železa. Strašná železa, chyťte zloděje. Dostala se za vyučenou, zlodějko. Proč si pouštěla moje soboli? No, dobrá, napřed tě vyprostím. Vytáhni nohu. Vytáhni ji. Proč si to neudělala sama? Zdá se, že síly máš dost. Kost zůstala celá. Neboj se, nejsem žádný vrah.
Sem dolejzat nebudeš. Padej. Kdo vlastně jsi? Jasný. Odkud jsi? Ještě jasnější. Hele. Znak. Hm? Maluj. Ne. Máš krásné oči. Zkazila jsi mi celou loveckou sezónu. Ale teď si potřebuješ odpočinout. No. Tak. Lehni si. Čas je nejlepší lékař. Zítra budeš spát venku. Ne. Skoč pro dříví. Vymrzlo to tu. Neuškodilo by ti, kdyby ses umyla. Vždyť smrdíš. Co? Nerozumíš? Chápeš ty vůbec něco? Je zima! Máš sílu jak medvěd. Pojď se podívat. Dívej se. Nejsi posedlá severským šílenstvím? Ale oči máš přece jen jasné. Začneme kamny. Oheň je dobrý. Je dobrý, hřeje. Zkusíme to znova. Druhý sem. Tak, ano. Teď vahadlo. Tak. A je to. Otoč se. A neseš to takhle.
Přes rameno. Dobrý, jdeme. Tak, to je ono. No, vidíš, jde to. Výborně. Dobře. Jednoduchý, ne? Než se večer vrátím, na nos vodu a zatop. Ticho. Oheň se musí taky hlídat. Vždyť si mohla umřít. Ne, už toho mám dost. Zapřáhnu psy a odvezu tě. Předám tě úřadům. Ať zjistí, kdo a odkud jsi. Kozy má každá ženská. Ale musí mít taky rozum. Zanes to na sáně. Zlodějko, ty tu chceš zůstat bydlet? Zlodějko. No, zlodějko. Pojď ven, vylez. Au! Zítra tě stejně odvezu. Dobrý. Nic se ti nestalo? Aha. Usmíváš se. Usmíváš. Jsi krásná.
No. Tohle se bude hodit na háčky. Jasně. Emily. Emily. Tam Mám pro tebe jméno. Emily. To je tvá kmotra. Ne, nech to. To se musí otevřít. Tak. Pojď dovnitř. Emily. Ještě jednou si to zkus. Pak už dost. Odpočin si. Tak je to? Ty nechceš? Vrať se tam, odkud jsi přišla. To měl na vidru.
Polekala se a utekla do lesa. Hlupáček. To je všechno? Pro tentokrát všechno. A proč to smrdí kouřem? Ve srubu mi hořelo. Hořelo? A co máš s rukou? Spadl jsem do pasti. Já říkal, že to není jako honit zajíce po remízku. No jo. Lepší si promluvíme. Tu máš. Dobře. Jeď dál, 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 dál. Objeď to a přijeď zezadu. Chci tady nechat vysázet jabloně a tam... Jabloně nevydrží zdejší mrazy. Stačí chtít a vydrží všechno. Hej, Vasilij. Co, paní učitelko? Vasilij, začněte tamhle, sjeďte dolů. Ano? Vyvraťte všechny pařezy. Všechno pryč. Tak co, Petře? Vidíš? Ne. Už jede! Dej sem daleko hled honem. Ano. To je on. No. Konečně jsi přijel. Niko. Hm.
Jirko, co se stalo? Varas on mu alade, varas ta psoblej. Co říkáš? Nerozumím ti. Nějaký neřád mi tam krade soboli. Co se stalo, Aglájo? Zavolejte Gitu. Proč? Řeka pode mýlá školu. Stůj! Kam jedeš? Co to tu děláš? Co to děláš? Vypni motor! Takových 20 břidlicových tašek. Jdou ledy. Škola spadne. Nedělej paniku. Co se stalo? Škola. Jo. Břeh. Jdou ledy. Škola se může zřítit. Břeh se musí zpevnit. Co máme? Vymítil jsi tam všechno? Něco tam zůstalo. Pár stromů, víc ne. Co budeme dělat? Zatím se s tím nemusí dělat nic. A ráno stáhneš chlapi z pily. Pro všechny případy ten břeh zpevníme. Na radu odborníka. Jasně, všechno uděláme. Mimochodem, plnil jsem přání tvé ženy. Chtěla tam vysadit jabloně. Otče náš, jim jsi na nebesích, posvěd se jméno tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Pléť náš vůleš, když náš dnes a odpusť nám viny, jakož i my odpouštíme naši viníkům a neuveď nás pokušení. Sakra, nestihli jsme ten břeh zpevnit. Dítěnko.
Co je to stole? Co to děláš? Pořád jen mumláš. Nech toho. No, nech toho. Půjdeme spát. Pojď. Odjedeme odsud. Ano, drahoušku, odjedeme. Mám odjet s ní? Ne. Potřebuje mě. Vzpomínáš na toho zamilovaného tetřeva, který během jarních námluv vletěl do drátů? Ano, jak by ne. Gitia ho tehdy vyléčila. Tak uhynul. Nemohl si v zajetí zvyknout. Když nebudeš mít svobodu, zahyneš i ty. Bože můj. Ježíši milosrdný. Spas duši těch mrtvých dětí. Prosím tě, spas duši mých dětí. Tak co, miláčku, letíme? Konečně odlétáme. Na jihu nám bude dobře. Ano, bude. Bude tam dobře. To je lidí. Budem tam šťastný. Budem, půjdem. Dobrý den. A poletíte domů. A zase se přijde. Nazdar, Mrňovsku, ty taky letíš. Když nebudeš mít svobodu, zahyneš i ty. Dělal si ze mě opilce. Niko. Od toho vodka je. Takže přijni. A mlč. Otevři, slyšíš? Pacient neotvírá. Jsi kamarád nebo ne? Odprejskni. Co se to s tebou děje, Niko? Víš, měl jsem sen. Kolem bylo něco bílého, světlého.
velkýho. Ale uvnitř cosi malýho. Tmavýho. Co to znamená, řekni. Vstávej, jdeme. Kam? Mám pro tebe lék. Pojď dál. No, to jsi ty. Správně. Máš to tu pěkný. Můj poslední manžel byl vzdělaný člověk. Dost činorodý. Říká se... Ale ne v posteli. Že v tvojí posteli už jich bylo. Teď došlo na tebe. Máš tak hladkou pleť. Jako skluznice saní. Kdy budeš mít dost? Po smrti. Počkej. Já mám svůj rituál. Tak. Ukáž. Co to děláš? Uvolni se. Horký sakra. Tak, v Biblii je takovej obrázek. Moc se mi líbí. Hlupáčku. Už mu myješ nohy? Ještě meju. Co chceš? Ty nenasytná děvko. Co je? Hajmo. Ty holubičko nevinná. Pojď pryč z téhle díry. Kam mě vlečeš? Tolik chlapů už zničila. Dvakrát už od ženských dostala co proto. Jednou nožem, po druhý kyselinou. Jestli se s ní vyspíš, tak ji zabiju. Hele, Simon je tady. Pojď, zakouříme si. Jak myslíš? Gauk tě propustil. Co to říkáš? Sebral ti lovecký průkaz. Takže do tajky se už nedostaneš. Aha. Pojďte dovnitř, najíme se. Aha. To je neřád. Niko! Běž pryč! Ještě zastřelí v tom steku i tebe! To nesmíš! Co to děláš? Počkej, Niko! Napřed mě! Sváloviště dostaneš zpátky. To ti slibuju. Vrať Nikovi loviště, která si mu vzal. A co?
za to si se mnou dělej, co chceš. Nemáš o mě valné mínění, holka zlatá. Oblíkni se a běž. Řekni mu, ať se dá do práce. Ještě jeden rok. Tečko, kde pak tě mám? A mě to zase lákáš, Bílátečko. Někam na sever. Zrcadlové jezero je tím směrem. Thank you.
Cesta se táhne jako vití vlků. O, oběť. Zvláštní obrazy. Emily, vzbuď se. Emily, to jsem já, tvůj Eddie. Vzbuď se. Emily. Ty máš dítě. Máme dítě. Pojď domů. Emily, pojď, zatopíme v sauně. Koukej, co dělá máma. Máma cinká, ví? Podívej. Krystaly. Nikomu nic neříkej. Nebo přijedou bagry a náš lesík rozrejou. Eddie. Eddie, pro tebe budu až po manželském slibu. Eddie. Ano. Ano, Emily. Tak se to dělá. Rychle, rychle. Je to snadný. Tak, berete si vy, lovec Nikan Ganasan, za ženu... Emily... Nevím jakou? Ano. Berete si vy, Emily, nevím jaká, za muže lovce Nika? Ano. Pramen bílých vlasů. Ten medvěd má taky na čele bílou tečku. Uděláme ti účes. Tak se i ten pocuchaný rozum dá do pořádku. Až přijde jaro, odjedeme odsud. Daleko, daleko.
do mé vlasti. Všichni tři. K širému, modrému moři. Narodí se nám hodně dětí s krásnými vlasy. A dožijeme se 125 let. Napijeme se na to. Udělej to po mně. No tak vidíš. Smích a slzy. Na všechno si vzpomeneš. Emily. Emily? Emily? Lásky? Lásky, jdeme! Copak? Utíkáš za ženskou? Dřív si nebýval takový bláze. Zmuž se. Mlč, Nganasane. Dřív jsem totiž nic takového nepoznal. Jdeme! Svatý duchu lesu, vrať mi ji zpátky. Vrať mi ji zpátky. Vrať mi. Vrať mi ji zpátky. Odešla. S neznáma přišla. Neznám, kam odešla. Mizela.
Odpust, Bílátečko. Krutá náhoda. Schop se. A konej povinnost lovce. Horké a tluče. Tluče. To přece není možné, aby nevychladlo. Tu zimu jsem hledal svou ženu v lese, v horách, v tundře, ale už jsem ji nikdy nenašel, jako by se do země propadla. Hej, příteli. Můj stín. Když ztratíš průvodce osudem, máš velký hřích, anebo jsi očištěn. S Bohem. Můj stín. Když zemře průvodce osudem, má člověk obvykle velký hřích. Ty jsi ale očištěn. Veď sám sebe. Průvodce už nepotřebuješ. Hold down.
českém znění David Novotný, Andrea Elsnerová, Zuzana Hikišová, Karel Richter, Klára Jandová, Jaroslav Blach, Radana Hermanová, Karel Gult, Vladimír Fischer a další. Připravili vedoucí dramaturg Michael Málek, dramaturgie Alena Fischerová, překlad a dialogy Dagmar Čápová, střihová spolupráce Jiří Šesták, zvuk Zdeněk Dušek, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Miloslav Reš, režie českého znění Vladimír Blažek.